Magnus Johansson. Švédský kapitán, výborný technik, veterán. Proti němu Vokoun, nájezdy začínají. A výborně. Vokoun se ani nepohnul a Gustafsson pro mě trochu překvapivě volil celkem jednoduché zakončení a minul. Neudělal to rozhodně šťastně, navíc vůbec netrefil branku, to je základ při nájezdy, aspoň tu bránu trefit. Hnou sice rameny, a pozor, Vokoun zasáhl. Aha, takže bránu trefil, ale na dvěráčku to nešlo. A stejné pořadí jako proti Finům. Lukáš Kašpar, celá střídačka se drží kolem ramen. Kašpar se rozjíždí proti Gustafssonovi. A gól! Lukáš Kašpar zase vytáhl svůj klenot. Backendový blafák, roztáhni mi nohy a já tam dám kotouč tak, jak se sluší a patří. Teď to bylo trošku ze štěstí, nebylo to tak jednoznačné, jako v těch předchozích případech, ten puk tam doklouzal silou vůle, ale tu náš tým opravdu má. Teď vyšel Martine, tvůj tip, Linus Umark se připravuje proti Vokounovi. Druhá série začíná. Tak to bylo se štěstím. S odrazem o tyčku, ale puk je za bránou. Začal a teď už Umark. Vyrovnává. Prostřelil Vokouna. Je škoda, Linus Umark to udělal výborně, naznačil střelu velkým úderem. Podívejte se, pak zpomalil a ve chvíli, kdy Vokoun trošku zamrzl, rychlá střela zápět s tím mezi betony. Jan Marek se připravuje. Proti Finům dal nejdůležitější gól v sezóně, která pro něj tak nešťastně začala. Teď se rozjíždí proti Gustafssonovi. Gól! Tak to je neuvěřitelné. Kašpar a Marek a Jan Marek dává znovu svůj nájezd. Tak máme dva neuvěřitelné šikuly, Kašpar a Marek, a tohle byla parádní práce Jana Marka. Jednoduše nic nevymýšlel, perfektně trefené. Tony Mortenson už teď musí dát. Tak Tomáš, pojď proti němu. Je to tady! Tomáš Vokoun znovu vychytal nájezdy a český tým jde do finále. Tak to je neuvěřitelné. Tohle historie nepamatuje, aby mužstvo postoupilo do finále dvakrát po vítězných nájezdech. Češi tady znovu zaplňují novou kolonku v historii rekordů mistrovství světa. Dva střelci a Vokoun. A za nimi celý tým. Tým, který ukázal neuvěřitelnou vůli vyrovnat v závěru třetí třetiny, kdy Švédové jenom bránili svůj hubený náskok a měli jsme 5 minut v jejich pásmu, neuvěřitelný tlak. A pak štěstí při té vynikající Rachunkově střele. Tomáš Vokoun výborně vybrousil Mortensona a mu vůbec nenechal skulinku na zakončení toho forehandového blafáku.